vidět, no, že Ale jak natáčím, to uvidíš. jak já určitě ne. Tvým stylem. Mým, jo. Jo, takže seš tam ty i, to jde taky natáčet, jo, mým stylem. Aha. To jsi nevěděla, viď? To je Taková dobrý vědět. zkouška. A ten ho dlouho vydržel, ne? Vždycky měl nové děti a hned blbnul nějaký. No, pak jsem ho zdědila já, tak se mi nikdo Takže... nedovolal, no a to je jedno. No tak to ti udělá schválně, Jsi byla ráda, ne? jo, No já, mě to nevadí, a těm ostatním to vadí, že se nemůžu jo, dohromady. ale tak oni se k tobě nějak napíděli. No mají dvě čísla a furt to. Včera mi volal na oba telefony, dám ani na jeden nic. Se nedovolám, No to by, ne? no. Tak už všichni volají Tomášovi, víš? Tomáši, já mám taky takový rád, ten mi nejvíc vyhovuje. Tak Ty máš pidinku. Takže po místech tohle to jako trochu Bahna. bahná, Já ale jinak to vůbec, a jinak nikde. tam... Jsme tam chodili až do prostřed rybníka. Jsme poprvé, tam takhle. A máte Jela si dva to vyfocený? Máno.